Puk bude za chvíli ve hře. Hlasování pro Stantiena. Tým Slávie si bere kotouč. Přes střed. Dělovka! Tým Slávie má kotouč. Obrana blokuje střelu před brankou. Stantiena. Stojí sám před brankou. Trávníček přebírá volný kotouč. Střílí puk na bránu. Malinský. Rozhodčí bude vylučovat. Je volný. Střelil puk. A je tam, to byl ale rychlý gól. Střely zápěstím jsou velmi přesné a tohle je v tomhle oboru učiněný mistr. Jen počká, až brankář odkryje kousek branky a pak mu tam pošle puk. Tým Slávie dnes zatím nezvládá uplatnit na hřišti svůj vlastní plán. Je možná předčasné se ho něco usuzovat, ale tenhle gól je trochu znepokojivý. Jsem si jist, že jejich kouči to s nimi potom však nevyříká. Je vyloučen. Zadržení. Richard Král. Tohle je pro všechny hráče znepokojující. V jiné situaci by za to vyloučen nebyl, ale teď zrovna je. Rozhodčí by měl pokud možno uplatnit